Čau, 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 čau. Jsme tady zpátky, protože tady je další patro, ale našli jsme Ender Perlu mezi tím. A tak jsme si říkali, už to je nasvítíme do prdele, to se laguje. A já jsem vytěžil všechny dia tady no, dole. No, 2 FPSka. Ne, tak ještě tady jsou dia. 15, dobré. Aspoň těch 15, tím se dá aspoň trochu hrát. Odkud? Au, shitko. Tady lezou všude skeletoni po stěnách. Jo, pavouci spíš, ne? Skelici, tak to asi jste viděli. No jo, do toho patra se dá dostat i jinou cestou. No jo, ale my se tam potřebujeme dostat, protože bez toho jsme No tak já jdu uklidit všechny ty dia. No tak jasně. A ještě tady natěžím nějaký iron. Já jdu nahoru hlavně. Tak mě tam portuj potom, až tam budeš. Ne, já tady čistím cestu, tady tu hlavní. Ježiš, pardon. Tak co už to máš? Co, vyčištěný? Ne. Jo, vyčištěný jo, ale stmívá se mi přijde teďka. Jak... Ty vole. No ano, stmívá se a hodně. Já vytěžím poslední iron, ty jdeš už nahoru. Napiš si port na mě, já už jdu nahoru. No tak ty vole, ta druhá báze. To bude ještě hodně těžký. Rozbitej diamant. Ok, tak jsme došli sem. Jo, já ho mám úplně na sračky. Jo? No jasný, skoro úplně. Tak já jsem nebojoval s ním. Já celou dobu. Já mám ubitých tak 2 mm. No hele, tak já si dělám další. Já si dělám další pickaxe, protože ale strašně moc si jich udělám. Tři pickaxy si udělám. Já jednu. Tak já jako zlatý. Já jednu, to stačí. Na spawnery to stačí. Já mám bloky, já po nich vyjdu nahoru při nejhorší. Hele, základní ostrov, tam se podíváme ještě. Tak za 2 díly, za 3. Až ještě dobijeme tamhle to. Dobrý, já si hodně vyklidím invent, hlavně tu Ender Perlu. Já si vyčistím taky tady to trochu invent. Hodím si trochu víc masa, už mám jen 2. Hele, mám enchantěný luk, můj. Dík, teď si ho půjčím. Ne, ten máme na draka. Tak si ho Ne ho na draka. Tak já si beru stack šípů. Já si beru nějaký maso. Ne, neberem si žádný šípy. Neber si šípy, stejně to nevyužiješ. Ty vole, kolik těch šípů měl? A jo, to moje brnění je úplně na sračku. My ještě ze zeleným všechno. Já si udělám další pickaxe. Tak co, já mám přesně stack torčí. Tak já mám 20. Takže mi nějaký... Ještě tady nějaký iron takže mám. Teďka nasvicuješ ty, já nemám žádný iron, dej ho aspoň vypíct. Tak ho dej vypíct. Jo, okay. Tak mi hoď aspoň trochu torče. Jo, no. V celku, no dík, to mi bude stačit, jestli jich je pár. Já jsem to sebral. No 16 doufám. Jo. Jo, dobrý, to mi stačí. Tadam. Vojáci pochodujou, všechno tam vykilujou. Super. Hele, ještě tady iron nějaký je. Jo, to vím, ovšem tohle tady vím. A horší je, že odkud se vyberete vy, hajzle. Táhněte. No to se všechno bere tam ze zhora. Já si myslím, že tady jsou taky tmavý místa. Jak jsou tady ty liány, vidíš? A jo. Jo, bere se to ze zhora. A tady je pěkná várka diamantu. Ty hajzle. Jo? Je tam dia? Koukni se na strop, tady, v té hlavní tý. Tam jsou. A jo, už tam vlastně. Au, hajzle. Už mám šípy. Co, kolika ty máš level? 10. 13, ha, to je známka, že víc zabijím. Ty bys mě tady znervozňoval jenom. Ender Perla. Musíme to na konci osvítit, taky vyhoď Ender Perlu. Já je beru sebou nahoru. Jo, je tu fakt hezká dávka diamantu. Jo, ale kašli na ně, protože ty Ender Perly se můžou hodit, já že vím. se portnem do té druhé tý, víš? Do jaký druhý? Jako do té druhé báze tady v tomhle. A jo? Tak to se doufám může, ne? Hele, mám letající točku. Po ostrově se myslím může portovat jak chceš.
Tak to stopni. No tak se roztěkal trochu pejsek. No. No a někdo zvonil. To jsem neslyšel. OK, tak já to střihnu a budu zpátky. OK, jsem tady zpátky. Nějak jsem se vůbec skoro nepohl. Už kiluješ druhý patro? Ne, já jsem teďka těžil ty dia, musím s nima domů. Děláš prr? Ha, tebe bych nes... Jo, ha, ty slezeš sám. Jsi šikovnej kluk. Chtěl jsem na vás čekat. Jasně, kiluješ víc než já, no. Bych chtěl vidět. Ty mi spíš vyžereš vždycky XPčka. Jasně. Tak já na XPčka... Víš co, z vysoka. Z vysoka dokonce. No, aspoň je to osvícený. Zničil jsem i ty dia, po kterých jsme tak rádi chodili. Nahradil skobl? Jo. No. Ty vogo, já to tady nemůžu dole čistit do nekonečna. No já už to je v bedně. Teď jsem u bedny. Hajsla, ty bys 59 dia. Dobře mi. Au. Zajebni. Chytil jsi šíp, co, kamaráde? Já po nich střílím s těma šípama, co mám. Proč? Tam jsou knipři hnedka tady na začátku. No to. Jo, A zjistili headshot. jsme jednu důležitou věc. Zlato je na hovno. Ještě víc, než jsem si myslel, jako. Ale brnění není špatný, to vydrží celkem dost. No, no. Tak víc trochu vydrží, no. Tamhle toho šiváka. Tak to koupil skeleton, že? Došly šipy. Ta. Já na to seru. Myslím, že takhle to bude nejrozumnější, co ty na to. Já myslím, že já už tam jsem. Já taky. Když by mě nesestřelil skeleton, tak bych tam už určitě byl. Jo, mě tady střílej normálně. Já mám schody. Do prdele. Mě furt sestřeluju. Jo, mě taky. A teď jde po mně Creeper. Po mně, ten tady spadl. Utíkám. Já neutíkám, já ho zabijím. Mám totiž 3 srdíčka, jinak bych taky samozřejmě zabil. Lagy. Jasně. Vedle tebe jako skeleton. Lagy. Tady je to v pohodě, ale nesmí... Creeper! Ach jo. Nemám co Tam říct. budou skeletoni. Na těch mých schodech přistál creeper. Na těch mých taky. Ha, kde seš? Skeleton! A jsem tu! Jo, Poprvé. sebral jsi mi XPčka, co hajzla? Ne. Jo, čau knipříku, ty seš tady, jo? Tak báv, já jdu za tebou. Kde seš? Hezký, všechno jsem to tady osvítil. Jo, ty seš tady! No ty seš pryč. Úplně všechno až na tohle Endermana je v Ty pohodě. vole, tamhle se taky rodí, jo. Ty jo, já jsem teďka naštval Endermana a nevím, kde vůbec je. Já tady mám knipra a z tohohle šulina. No, asi už nikde. Hajzle, jdem nahoru. Proč? Noc. Jo, nahoru, úplně nahoru, tak mě portni. Já jsem tady dole, já tady zabijím, jako. No a taky. No, ty seš blíž než já. Ta noc mě šíleně... Jdi, já budu nasvicovat, potom mě No jasně, kdo tady krade XPčka. Tak tam někde na zemi byli, no. Takových torček je jsem sebral. nedal ani na Skyblocku. Tam hodně plejtváme. Makej, cikán. Už létím. Už ležíš? Už tam jsem. Ležíš? Ne. Už ležím. Nebo měl bych ležet. Opište si jo, úplně, teď ležím už. Klidně si je opište všechny. Já smula. Hotovo. Jo, Už tak jsem hotovej. To je dobře. Pojď dolů. Mám zas nějaký šípy. No ne. Bav. Tu někdo? Halo, je někdo doma?
Ne. Já jsem ti čor kobl. Ale já jsem tady čořil toho hnus, koul. Už tady žádnýho nevidím, žádnýho příšeráka hnusného. A já vím, kde budou. Ale tamhle nahoře je nějaká ta. Tam nahoře fakt něco musí být, si myslím. Hele, jo, roděj se tady. A kde? Pojď Kde za mnou. seš? Jo, tamhle už tě vidím. Už vidíš toho skeletona? Jo. Já taky vidím to masika. Máska. Musíš svatý sakča. Nasrat. Už jsme tamhle nahoru. Musíme pořád nahoru, jo. Hele, mně jak si docházejí torčky, jako já střílím všude, kde se mi to zdá takový trochu tmavý. Aby jsme to tady mohli pěkně počořit. Pojď, tady jsem nahoru. Tak teď mám totální zásek. Hele, tak já bych to asi udělal tak. Hej, tím se nedá kopat ani železo. To má takovou stejnou vlastnost jak dřevěný krumpáč, ten zlatý. Tady jsme byli, jo. No tady jsme byli, ty vole. No a ten strop je úplně neosvícený. Také na stropě se ti spawnit nemůžou. Tamhle nahoře mně to přijde hodně neosvícený. Jo, mně se to šíleně seká dneska. Mně se to sekalo dneska jen chvilku. Ale ne, jako úplně v pohodě hrade, ale málo FPSek. Takhle. Tak to osviť. No tamhle jsme byli, tady taky. No já mám ale špatný krompáč. Tady já nemůžu kopat nic. No. Tady máš zlatý krumpáč. No, mám 2 zlatý krumpáč. Tak já to tady prokopu ten veršek takhle. Hej, vidím cikána. Já mám 3 zlatý krumpáče a 1 železný. Jo, do prdele. Au, ty seš tady, tak se zastav aspoň. Já tady skáču zvenku. Tak my to asi potěžíme a přihlásíme se.